Takže dne, pánové, zdravím vás, jsme Rozpartus a vítám vás všechny u dalšího partu z legendární herní strategie jménem Stronghold na tomto kanále. V tuhle chvíli, dámy a pánové, pro vás mám dobrou a špatnou zprávu a začneme teda tou dobrou. Ta dobrá zní, že vám všem opravdu moc, dámy a pánové, děkuji za vaši podporu během těch 12 dní a obecně za celou dobu existence tohoto kanálu. Opravdu si toho moc, dámy a pánové, vážím, že v tuhle chvíli jsme se dostali přes 14 odběratelů. Opravdu vám všem moc děkuji. Během těch 12 dní, kdy jsem se rozhodl kvůli vaší podpoře, tý obrovský podpoře, natáčet 2 až 3 videa denně a nebo jenom jedno video, pokud se něco podělá, tak samozřejmě opravdu vyrostl tenhle ten kanál. A já vám všem opravdu moc děkuji, protože bez vás bych to opravdu nedokázal. No a také samozřejmě, dámy a pánové, se na ten kanál přidali 2 další členové a to právě z 0 na 2. Což samozřejmě znamená, že v tuhle chvíli podporují 2 lidé tenhle ten kanál finančně, aby mohl lépe zkvétat, já vám mohl přinášet více kontentu a tím pádem samozřejmě máte i možnost dostávat videa 2 denně v podobě toho, že přijdete ze školy v 1 a dostanete video, přijdete právě třeba z práce, dostanete jedno video, které bylo vydané před hodinou nebo před nějakým 5 hodinama a prakticky jedno video, které vám vydám přímo v 7 hodin večer. Což je podle mě opravdu velký bonus, pomáhá to růstu kanálu a hlavně samozřejmě vás to baví, což jsem opravdu velice moc rád. Samozřejmě také, dámy a pánové, pro vás tu chvíli mám teda tu špatnou zprávu. A to tu, že v tuhle chvíli tohle je, dámy a pánové, poslední part z hry Stronghold na tomhle kanále. Ano, pánové, v tuhle chvíli jsme se konečně dostali prakticky těch 12 dní ke konečné misi a to zabití Lorda Vlka. Musím říct, že opravdu, ale opravdu jsem si tu sérii užil a v tuhle chvíli se vydáme na jeho poslední hrad, aby jsme ukončili tyranii jeho lordstva právě v téhle zemi anglické. A konečně zjednotili celou zemi a mohli útočit i na jiné nepřátelé, třeba jako Francouze, který v tuhle chvíli tak trošičku brání Orléans, aby se sem nedostali. Co samozřejmě znamená, že v tuhle chvíli to bude opravdu, ale opravdu jízda, že tahle ta poslední mise není jednoduchá. Ale já to, dámy a pánové, nebudu v tuhle chvíli nadále zdržovat a rovnou se vydáme na misi, aby jsme toho Lorda Vlka konečně zprovodili ze světa a zavládl tady mír. As your father lay bleeding, he begged me to end his life. It gave me pleasure to watch his anguish. And I will have that pleasure again, watching yours. Step into my lair and get ready to meet your maker. I have heard of your many exploits, but have not seen you in action. So indulge me. I shall give you charge of my army, as well as the honor of marshalling the final assault. Sir Longarm and I shall observe. Musím, dámy a pánové, říct, že v tuhle chvíli se opravdu těším na to, až toho bastarda chytnu pod krkem, napíchnu na kůl žitním otvorem a budeš kemrat o svoji smrt. Že v tuhle chvíli, dámy a pánové, už můžeme vytáhnout s naší armádou proti nepříteli, proti Lordu Vlkovi, do jeho zatraceného doupěte, aby jsme konečně vyhráli válku nad těmhle s těma sporpadenýma lordama. Takže jdeme, dámy a pánové, na to, protože tahle ta bitva nepočká. Získali jsme nové technologie, získali jsme trebušety a samozřejmě katapulty, takže se můžete těšit na opravdu velmi zajímavou bitvu. Takže lidi, v tuhle chvíli se konečně nacházíme v misi a podíváme se na to, co nám náš král milovaný poskytl za jednotky proti Lordu Vlkovi. Jak vidím, tak tady máme ohromný počet kopiníků, kteří jsou totálně useless, pak tady máme samozřejmě armádu šermířů, kteří jsou docela dost fajn, a hlavně pácátníky, který opravdu docela dost mám rád, hlavně kvůli tomu, že dokážou zabít ty templáři, ty křižáky během chvíle. Potom hromady kušníků a pár lukostřelců a ty využijeme během chvíle, že v tuhle chvíli nás určitě ten bastard velice rychle zautočí. Vezmeme tady všechny lukostřelce, které tady máme, pošleme je sem a využijeme je, protože se můžete vidět, v tuhle chvíli se všema jednotkám bude dělat tady tvrdý march, aby nás dobil. A to samozřejmě znamená, že budeme muset využít všechny ty katapulty, až zneškodíme všechny tyhle ty templářské jednotky, tyhle ty vlčí jednotky a tím pádem samozřejmě získáme nadvládu nad tímhle bojištěm. Takže jdeme obraný postoj, jdeme pánové, dámy, střílejte na ně a palte na nepřátelé, kteří v tuhle chvíli budou útočit na naše jednotky.
Takže rozdělíme naše skvady, aby střílili pořádně, protože budou opravdu chtít, aby to zabíjelo, a ne aby se trefovali mimo. No a tady borcům dáme taky všechny rozkazy, ať prostě ustřílej blbečky na koních, jedna báseň. Takže můžete vidět, v tuhle chvíli zabijeme ty koně opravdu krásně. Krása na naší straně je tady v tuhle chvíli výhoda hlavně střelců, že tyhle blbečci prostě najíždějí totálně moc rychle proti mým jednotkám a tím pádem docela dostávají klepec. Takže můžete vidět, dáme pánové, střelci střílí a zabili jsme další skvady. Což znamená, že v tuhle chvíli máme šanci se dostat dovnitř. Takže máme v tuhle chvíli možnost postavit i trebušety. To znamená, že najmeme si tady borce, který jsme tady měli, a vypadá to, že máme pár 9 inženýrů, takže si je tady dáme a dáme jim rozkaz postavte trebušet. A pane, budeme stavit trebušety, to jsou taky krásné věci, střílí to daleko, dokáže to zneškodit kohokoliv, je to nádhera a můžu říct na rovinu, opravdu docela dost ocením, když ty borci v tuhle chvíli budou střílet krásně proti nepříteli a nebudeme zbytečně ztrácet jednotky. Takže borci zkoušeme, palte na ně, ať tady blbečky zastřelíme a vypadá to, že namíří kušema a střílí. Normálně krása, dáme pánové, palte na ně, koně padají, umírají a tím pádem získáme se samozřejmě armádu. A hlavně samozřejmě výhodu, že v tuhle chvíli, jak vyjíždí proti nám blbec, tak prakticky ztrátí zbytečně jednotky, což opravdu my potřebujeme zbytečně ztratit jednotku a my tím pádem vyhrajeme na tu jeho armádou, která v tuhle chvíli nemá ani početnou armádní sílu, protože v tuhle chvíli se musíme všimnout, docela dost jsme ho minule vyklepali, takže paráda a nemusíme se starat o tyhle píčoviny. Takže poslední v tuhle chvíli ten trebuše, který v tuhle chvíli postavíme sem, takže obléhací prak prdneme tady. Ať můžeme na ty blbečky střílet a můžu říct na rovinu, v celku se nám to určitě vyplatí, protože ty blbečci jsou opravdu dosti silný a dokážou v celku napáchat škody. Takže hoši, běžte tam, já si s tím, jestli v tuhle chvíli nedostřelí tam ty kušnici, vypadá to, že v tuhle chvíli dostřelí, bohužel, no ale to mi dáme pane už nevadí, protože v tuhle chvíli samozřejmě využijeme ty trebušetů, které tady máme, postavte to hoši, možná se to postaví úplně blízko, já jsem taky idiot, ty vole, já to postavím úplně nejblíž, co to jde, ale co se dá dělat lidi, co se dá dělat, tuhle chvíli katapult může střílet a pal sem, normálně pal na tyhle věci, pal tam chlape, běž tam střílet, takže v tuhle chvíli potřebuji ještě více na to chlapů, aby to mohli spravovat, takže běžte tam hoši, běžte to obléhat, běžte to ovládat, aby v tuhle chvíli jsme konečně mohli využít tady tuhle sílu těle si borců a palte sem, takže palte na tohleto a vypadá to, že na pane kalkulují a střílí, takže krása, já borcům tady tímhle si dám další rozkaz, postavte další trebuše, aby se v tom mohli dále a tyhle borci můžou střílet na tyhle ty věže, takže palte tam oši, ať to zničíme, ať konečně máme nad nimi vítěznou ruku, protože opravdu budu chtít, aby jsme konečně zvítězili tohle ten dlouholetý konflikt. Takže palte oši, palte, tady máte další rozkaz, můžete střílet znova. Takže vypadá na to, že v tuhle střílíme a dáváme jim docela dost klepec, teď těma zbraněma opravdu docela dost velký. Můžeme tady zničit jejich hradby, což by bylo opravdu docela dost fajn, protože tím pádem získáme konečně nadvládu nad tímhle svým územím. A jak můžete vidět, tak jsme ztratili trebušet, bohužel, dámy a pánové, stalo se, ale zničíme jim tyhle ty věže, které mají tady, takže doufám, že chlapi se trefí a zneškodnějí to, protože opravdu budu docela dost rád, když se jim podaří zneškodnit tyhle ty obrovitánské zdi, které nám brání v postupu našich jednotek do nepřátelského území. Takže uvidíme na další obléhací prak, dáme pánové, postavíme se ho tady v tuhle chvíli, aby mohli samozřejmě střílet katapulty a palte tam oši a tímto pěkně zničíme tyhle si katapulty a hlavně všechny ty zbraně, které tady mají, protože samozřejmě tohle mi dělá opravdu největší strach, opravdu největší problém. Takže můžete vidět, v tuhle chvíli opravdu tyhle borci jsou velice silní a dokážou nám v pohodě zneškodnit samozřejmě pěchotu, která přichází. Takže budu docela dost rád, když se jim povede právě tohle zneškodnit. Takže katapult je ready, dámy pánové, a budeme střílet na tyto pozice. Jak můžete vidět, tak se už nedostříme bohužel, ale dostříme někam jinam. Takže krása. Já bych to viděl, že dámy pánové, v tuhle chvíli využijeme tyhle blbečky. Pálte hoši, přivezeme si samozřejmě tyhle si ramy, které v tuhle chvíli můžou pomoci. No a vidíme, že dámy a pánové zničili nám další tuhle hovadinu. Takže pálte jde dál. Stone needed. OK, dáme pánové, v tuhle chvíli potřebujeme kámen, takže využijeme našich šermířů a obsadíme tady tohleto a tímto zneškodníme. Odstraníme borce, dáme jim běžte tohle, běžte odsud, takže rozpustěte hoši tohle a jdeme dámy a pánové pryč, aby jsme v tuhle chvíli nestráceli zbytečně inženýry. Kopíníky pošleme předem, ty jsou fakt useless, takže v celku mi jsou úplně uprdele. Trošičku zrychlíme hru, aby jsme v tuhle chvíli mohli přeskupit jednotky a tím pádem zneškodnili nepřítele. Přesuneme se nějaké ty lukostřelecké jednotky, ať můžeme pálit na nepřítele odsud. No a tím pádem samozřejmě vítězíme. I když vidím, že tady v tuhle chvíli bylo opravdu hodně těle svých zákezných sraček, který nám v celku poranili nepřátelské jednotky a nelovím přátelské, protože je to králová jednotka, je furt je to nepřítel, že furt co to jednotky dělal, ne moje. Takže tím pádem jsme tě na pana inženýři půjdete pryč.
odsuď, pryč, odsuď, prdejte, padejte odsuď. No a pojďte sem, katapultníci, potřebuji katapult, furt katapult je docela potřebný, takže mi ho postavte lidi. A v tuhle chvíli si ještě mám potřebu odsuď, takže pryč, tady tohle bude pryč odsuď a zbytečně mi tady v tuhle chvíli nezabijou jednotky. A já bych to viděl, dámy a pánové, že pošlu další kopníky, ať vykopou tohle, protože opravdu budu docela dost rád. Když se jim podaří tohle vykopat, pošleme jednotky, které tady máme, takže lukostřelce, ať postřílí všechny tyhle ty katapulty a všechny tyhle ty hovadiny, které tady máme, protože opravdu není potřeba, aby tady byly. No a ty vole, mi zničil ten katapult, no to je svině svinácká. No a jdeme, dámy a pánové, to tady pěkně nějakým způsobem vyčistit, takže běžme tam a ustílíme tyhle ty hovadiny, které tady má nepřítel. Takže pojďte tam oši, palte tam na tyhle ty hovadiny, zapte hlavně tyhle idioty, ty jsou tady, můžete tam střílet. Chlapi, dopředu a palte, to není těžký problém pro nás, takže palte tam oši, palte tam, ať to tady v kluchy zní, oni tam měli si tu hovadinu. I vole, kolik to jim jako chcípnu znova. Palte tam oši, palte tam. V tuhle chvíli, ať to zneškodníme ty lovovadiny, které mají právě tady na těma věcma. Jasně, zneškodněno, dáme pánové, teď stačí zneškodnit tohle. No a měli bychom tam být, takže rovnou pošleme další kušaře. Teď v tuhle chvíli zneškodní právě tady tyhle jednotky na těch hradbách. To by měla být krása, protože v tuhle chvíli zvítězíme tím pádem. A jak můžete vidět, tak v tuhle chvíli krásně tady dáváme penetrační damage nepříteli, což je velká sláva, že tím pádem mu trošičku ušetříme lekci. A hlavně ho tady můžeme tím pádem zabít. Takže můžeme samozřejmě vyhrát na tom, že prakticky ho upyžláme k smrti našima jednotkama. Což by to měla být jako docela dost dobrá výhoda pro nás. A hlavně tady zvítězíme na tom, že prakticky mu dáme ten malý damage, který bude opravdu silný, i když nám trošku možná zabije víc jednotek, což je trošku škoda. Takže palte už tam na ty idioty. Říkám, palte na ty idioty, chlapi. Palte na tam tohle z toho blbečka. Můžete prosím začít pálit. Já vím, že to je těžký, jako chápu vás idiotky, že nemůžete trefit tady tohle z toho blbečka, který je tady. Takže tam palte, chlapi, ať tuhle chvíli zneškodníme tyhle ty šašky, které můžete Může mi někdo prosím vás někdy vysvětlit, co to AIčko vždycky dělá? Když prostě střílíte na nějaký hrad, tak ono není připravený, aby prostě bojovalo za vás, že jo? A to je ten největší problém potom. Takže palte na tyhle blbečky, které jsou tady v těchto těch hradbách, ať to ještě trošku nějakým vyčistíme způsobem, ať prostě to zabijeme všechno, protože opravdu nechceme, aby mi tady v tu chvíli chodili jak největší trotlové. A zneškodíme hlavně ty templáře a tyhle rytíře, které jsou tady těma kušníkama, které máme tady. Takže rovnou využijeme tyhle armádní síly. On může střílet na nás. To je taková škoda, že prostě my ho tady nezasáhneme. Takže jdeme obejít hrad, jdeme pánové, obejdeme hradek a zneškodíme jednotky tady odsud. Takže pojďte sem a vlci, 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 dáme pánové, vlci. Takže tady zabijte, prosím. Chlapi, stahujeme se, budeme kajtovat pomalu jak v lolku. Takže to vypadá, že dáme pánové v tuhle chvíli. Přesuneme jednotky sem, on nedostřelí sem, počkej, mi tam dostřelej. Odkud střílí ty vole? Jo, to střílí balista. Aha, dáme pánové, to střílí balista, aha. Tak to je docela problém. Dobře, máme tady pár kopíníků ještě, tak je využijeme pro tady ten krásný postup, aby tady pokopali tady tu píčovinu. Takže běžte tam, chlapi, běžte to udělat. Mám těch hodně rytířů, což je paráda, protože ty rytíři vydrží fakt hodně, pokud je neupálíte ohněm. Takže krása, z těch rytířů na koní jsem docela nemrlej, protože jsou fakt jako na hovno. Hlavně kvůli tomu, že jsou sice rychlí, ale nemají ty efekty, které bych potřeboval. Hlavně kvůli tomu, že jsou fakt jako useless, popravdě o hodně useless víc než cokoliv jiného v téhle bitvě. Takže ale nemůžete ani dát třeba na tyhle věci, takže prohrajete třeba bitvu tady a jste v high. Takže palte na to oši, vykopejte jámu, ať tu lukinu můžu samozřejmě vítězit. Nastavíme jednotky sem, ať se bijou tady tyhle templáře a rytíře, kteří jsou tady, takže palte tam. Palte tam, duháje! Chlapi jedni, tohle není možné. Stahujeme jednotku, hoří to tam. Není potřeba, aby v tuhle chvíli jsme tady uhořili, že jo? Potřebujeme tam vykopat tohle a můžu to s tím projít, no, oni tam nemůžu projít, oni jsou idioti. Ok, musíme tady v tuhle chvíli tohle udělat, takže ukajtujeme, můžete mi říct, prosím, proč ty lukostřelci, oni vidějí ty jednotky, to je ten nejhorší věc, oni vidějí ty jednotky, oni prostě nestřílejí na ně, zbytečně, protože jsou prostě úplně retardovaní. Takže ukopejte tohle, zapte to tady, prosím, zapte ty blbečky tady, zapte to tady a střílejte na tyhle templáře, které jsou zde. Kopiníky tady, prosím, kopiníky a jdeme, dámy a pánové, ještě kopat. Takže, zapte je ty vlky, no armádě, no. OK, dáme pánové, povedlo se nám to dobře, konečně jsme to zvládli, já mám ještě palcátníky, tak bych je mohl využít právě pro ten okop, kdyby se něco posralo. Můžete, prosím, dámy a pánové, začít kopat, to by bylo docela dobré. Jako v celku by se mi to jako hodilo, kdybyste začali kopat, vy idioti. Takže, aspoň tady střílíme na tělové blbečky, takže doufám, že ho tam zabijou, že ho tam prostě trefí, jej to kuší. No a nebo něčím. A tady střílíte hlavně na tyhle templáře, který máme tady zde. Bych byl docela dost taky rád, kdyby se vám to povedlo, vy blbečci. Takže palte tady, tělohorci s těma
tam palcát, tam můžu tady udělat tohle. Můžu už tam jít? Yes, můžeme na pánem přejít, OK? Takže tím pánem dáme pánem v tuhle chvíli přejít. Ne, počkej, to nepřijde ještě ten přejít ještě ta píčovina, že jo? Takže musíme tady v tuhle chvíli opravit ještě tohle. Aby se mohla přejít tahle hovadina, která je tady. A tím pádem jsme si tyhle ty ramovací zařízení mohli to zneškodnit, co se tady nachází. Takže doufám, že se mi to podaří, aby jsme tady krásně mohli vyčistit. Takže to vidím, že dáme pánové, pušleme tady jednotky, ať si to tady vyčistějí, blbečci. Takže běžte tam, moši, běžte to tam pořádně vykylit, ať mi to tady může projít dokoliv a hlavně samozřejmě může tam projít cokoliv. Takže běžte tam vykylit tyhle katapulty, blbečky, a máme všechno, co tam je. No a vidím to, že dámy a pánové, tady máme docela i u ní problémy. Tady stavujeme jednotku, protože samozřejmě oni vlky se trochu serou právě ještě s těmihle blbečkama, s těma vlkama. Je, tady musíte taky zabít, to je takový problém. OK, dámy a pánové, zabijeme tady vlky a přesuneme se tady na další rytíře, kteří jsou zde. A je to tady vybijeme, takže tak, a přesuneme se tady na další rytíře, kteří jsou tady. Takže tím pádem dostaneme ještě výhodu nad tím, že vlastně tady získáme to území. No a můžeme tady vždycky využít i ty tepláře, které máme. Takže by to vypadalo, že celku můžeme tam vlítnout a prakticky tam rozmlátit držky. Tak to bychom celku mohli udělat. Takže přesuneme jednotku tady, do těchto těch míst. A hlavně využijeme, dámy a pánové, tady naší armády lukostřelců. Může tam ta píčovina přejít? Yes, může tam přejít, dámy a pánové, může tam přejít. Takže krása. Bohužel bude muset ramovat a to bohužel nejde tímhle s tím, takže proč vlastně mám tuhle hovadinu, když to nejde. No a mám aspoň ty rány tady tyhle, tak krásně využijeme pro tady tyhle věci. Takže jdeme tady, dáme pane, poslat to sem. A ono to zneškodní tohle. Že by mohlo být docela dobrý, že tohle zneškodíme. Takže pošleme to tady, pěkně sem, ať to jede, ať to pomalinku jede sice. Já můžu tady v tuhle chvíli demolitizovat, to znamená, že rozděláme tohle. Oni se rozpadli úplně, no to mě poser. A já si myslím, že si budou méně funkční, aha, OK, pánové, tak kolik jsme ztratili berenidlo. Dobře, tak nevadí, ale vezmeme tady tohle, můžete to opustit, že jsme to jako v tuhle opustili, ne, s těmi můžete jenom tady tohle udělat. Jo, já musím dělat tohle, jasně, takhle tohle, můžu tady tohle ty borce opustit, tohle, yes, můžu tam opustit tohle ty borce. Takže bych to udělal, takže se opušte tohle a budeme, dámy a pánové, tady v tuhle chvíli stavět jenom právě ty beranidla, protože beranidla znamená to, že já se dostanu právě do nepřátelských hradeb, aniž by jsem byl spatřen. Takže tak uděláme, takhle uděláme a další berenidlo, který bude v celku užitečný, protože v tuhle chvíli se budeme muset dostat sem a bez toho berenidla to uděláme úplně napřed, takže v tuhle chvíli budu potřebovat opravdu berenidlo na dobývání. Takže templáře využijeme. Mohl bych teoreticky využít i tu kostce, co by prostě naramovali to tam. Takže bych teoreticky mohl využít takhle celou jednotku a jdeme, dámy a pánové, obsadit tohle území a jdeme tam ramnout prostě. Takže běž tam, chlape, tady tu rybu musíš jít. Já vím, že to je těžký, ale běžte tam, moši, běžte to tam pořádně vyramovat. Já vím, že vědět, tak už cíle katapulty. Ty vole, on to zase podpálil! Já jsem neprděl, že tam furt berete ten podělaný líh, nebo co tady máte. A ramněte to tam, dámy a pánové, ramněte to tam. Běžte nahoru, chlapi. Běžte nahoru všichni, ať to v tuhle chvíli úplně ramneme. Když mi tam jsou ty zápalné ohně. Ježíši Maria, to je taková svině skurvená. OK, no pane, povedlo se mi tady v tuhle chvíli zdechnout trošku. Co se dá dělat, tak pošleme to sem, naramujeme to tam. Využijeme hlavně tady těch kušařů, takže palte na ně, chlapi. Můžete obsadit tady tyhle věže, doufám. Můžete jít třeba sem, abyste tam obsadili. A rytíře potřebuju. Rytíře dám. Nejezdí tam! Nejezdí tam! Ty idiote! Ty vole, dáme pánové, to mají tohle mě tak sere vždycky tyhle hře. Můžete prosím začít, můžete prosím jít sem třeba, už konečně, ty vole, ramunuj ty a potřebuji tady tohleto, můžete tam prosím dojít, yes, dojděte tam, kušáři blbí, a běžte je tam zabít nahoru, Ježíši Maria, co je tak těžký na tom to pochopit, že musíte dojít sem, já úplně bleju z toho ajíčka, který tady jede úplně na hovno, tak můžeš to ramnout, on tam nemůže dojít. Já ty si mě sranu, už to ramovat, OK. Běžte tam ramnout všechno. V tuhle chvíli tam zabijte jednotky, které jsou tady. A hlavně to zvítězíme, protože samozřejmě teď jim zničíme tady tohleto, tím, že blbeci nemají šanci se tady bránit. A rytíři už jdou postupně, sice nejsou tak silní, ale dokážou v celku zabránit nepřátelům něco udělat. Já tady nechám si pár těch jednotek, můžeme poslat pár rytířů sem, ať ty si udělají tady paseku s těma blbečkama. Tyhle blbeci mohli udělat tohle, že jo, a tady zničíme tady tohle, tím pádem se dostaneme dovnitř a zvítězíme tím pádem. Já tady vlastně musím použít asi tyhle rytíře, které mám tady, aby prostě něco udělali blbeci, že jo. Takže je tady necháme projít. Bohužel oni střílili těma katapultama, hlavně těma balistama, tak je to v celku sere. Takže forward a bohužel oni jdou tím ohněm. No, je pánové, můžete mi říct, prosím, kdo je. No má někdo je velitelem týhle jednotky, vlastně já jsem velitelem jednotky, ale kdo je prostě tak úplně retardovaný, že jde ohněm? Oni mi vysvětlete, kdo jde ohněm. Chápete to, že byste šli ohněm? Že můžete prostě projít? Já to nechápu.
Já dám pánu, úplně jsem asi blbej, ale já nechápu logiku těch rytířů. Takže můžu tady v kluky ramnout to. Yes, rytíři telku můžu projet, takže můžeme tam ramovat. Jdeme, dámy a pánové, ramovat s rytířema. Takže v tu chvíli jdeme rovnou zneškodnit ty katapulty, které mají. Ať to už se chvíli dostaneme konečně nahoru. A můžeme tady zneškodnit všechno. Takže tak. A vypadá to, že dámy a pánové, v tu chvíli na nás čeká ještě jedna tahle ta ramovací akce. Takže jdeme, dámy a pánové, na to. Jdeme to tam ramnout, ať prostě se nedostane nikdo sem. Takže tak, rytíři sem. Templáři taky jedeme, všichni to tady vyřídíme, že jo. Jak jinak, takže pojďte sem, rytíři. Jako... Jasně, dámy a pánové, jasně, on má tady všude jen oheň. Takže dámy pánové, v tuhle chvíli se nacházíme u konce téhle mise, to znamená, že jsem tady trochu pro vás překvapil překvápko. Budeme, dámy a pánové, používat cheaty. Ano, použijeme tady cheat, protože já tohle mise dělám už hodinu a půl a reálně se mi už ji nechce dělat, protože zhnusím to, jak vývojáři udělají tady to zhnusím úplně na hovno. Hlavně kvůli tomu, že prostě vy máte samozřejmě zaútočit na nepřátelské jednotky s armádou, která je menší než cokoliv jiného. A normálně si říkám, what the fuck, máme celý Wales, máme celý Wessex, máme celou Mercy, dopíči, já tady používám takovýhle sráče, to si děláte z mě srandu, tak a to nebude. Takže jdeme normálně používat to, co máme normálně používat. Takže to vidím na to čítování, takže jdeme, teď tady načítujeme si ty jednotky, dáme si tady Alt A, tím pádem by nám si, ne, počkej, Alt X a tím pádem by nám celokyně přijet všechny ty penízky, jasně, pořádná kapesná jednotka. Tady v kluchy postavíme tady trebušety, které budeme opravdu potřebovat, aby jsme mohli používat tyhle ty věci. No a potom postavíme, dáme pánové, trebušety tady, aby mohli stříhat právě na tyhle ty krásné pevnostky tady a tím pádem vyhrajeme. Takže určitě krása, stačí nám tady zneškodnit tyhle ty idioty, takže jdeme na to a střílíme. Takže prostě se to v tuhle chvíli dáme pánové trošičku posunout, protože vojáci tam nedostřelili, takže to posouváme trošku sem, ať můžeme v tuhle chvíli střílet. Dáme to zase hezky pěkně, tak to postavíme, trošku zrychlíme čas, dáme pánové, ať to trošku odcípá, protože fakt nechci, aby to čekal dva roky na to, když prostě idioti postaví trebušety. No a viděl bych to na to, že dáme pánové už tam rozstřílíme, takže dáme tady v tuhle zásah, katapultem zautočit na zde, počkej, proč tam nedostřílíš, idiote. Jestli tam nemají žádný inženýry, že jo? Tak zautočit sem, pal tam na to, palte tam, dáme pánové, střílejte tam opravdu jako nejlépe umíte. A já v tuhle chvíli jsem si zjistil, kde se ještě nachází další inženýři, tady máme nějaký, tak je dáme sem k tomuhle tomu a běžte tam chlapi. Běžte pěkně obsluhovat tyhle ty srače, tady máme, zrychlíme čas, ať to prostě lítá, ať tuhle chvíli prostě nemusíme čekat 2000 let, než on zničí tady tohle tu věž. A potřebujeme opravdu rychle, aby to jezdilo, takže rychle lítejte, všechny ty katapultové koule budou potřebovat, aby tam lítali, takže trošičku přebijeme. Já mu tady tohle střílí sem, jo, tak mu dáme pěkně střílí sem, ať to prostě zničí. Takže tak, dáme mu to takhle a vypadá to, že dáme pánové tenhle ten trebušet, se samozřejmě nedostřílí znova. Takže krása, ale to nevadí, protože v tu chvíli dáme zase Alt X a načítu si další prachy. A my to může prostě fakt jako to je nutný potřeba, já to si nechci dělat dva roky. No a vypadá to, že dáme pánové v tu chvíli, máme to za chvilku hotové, já tady tu si fakt nenávidím. Takže vypadá to, že v tu chvíli stačí zneškodit tohleto, já posunu samozřejmě jednotky, které mám tady, zase trebušetníky, takže tak a dám vás už sem. Ať dostřílíte dále a hlavně samozřejmě dostřílíte ještě efektivnější na nepřítele. Takže pojďte sem, běžte tam dostřílet, budete opravdu velice hodný, když budete střílet krásně na dálku. Takže chlape, poslat tady trebušet a máme to. Takže jdeme na pánové hodit sem nějaký ty kravky, ať prostě tam zdechnu na mor, který bude opravdu hezký, protože mor je fakt hezký, když vám tam hozí všechno. Takže běžte tam všechno naházet doši. Názejte tam ty krávy, ať tam prostě ty idioti zdechnou právě na mor, který je opravdu velice drsný. No a vidím to, že lidi v tuhle chvíli ten mor je pořádně ubíjí. Takže, dáme tady, samozřejmě trebušet teď střílí na tady tohle blbečka. Pal tam, ty pal taky na tohle stop, palte tam barva, takže střílíte tam prostě ty krávy. Já bych to viděl, že dáme pánové v tuhle chvíli, tenhle ten borec tady sedí, tak už střílí znova, takže budeš házet ty krávy na ně. A viděl bych to, že dámy a pánové v tuhle chvíli jsme tady udělali docela dost velkou jako vítěznou jako scénku. Takže tady máme jednotky, které máme tady, pošleme přímo do lesu, ať mi tady postaví další trebušety, takže hoši budete stavit tady trebušet, protože opravdu já nechci, abych tady čekal fakt rok na to, než se vám podaří něco zasáhnout, takže tady on tam dostřílí ten tam dostřílí ta balista, dělá si z mě prdel, ona kurva dostřílí kamaš. Tak pojďte pryč hoši, tady zdechnete, tady dostřílí až sem nedostřílí, že jo, sem nedostřílí, dáme pánové, sem nedostřílí, takže vypadá to, že v tuhle chvíli můžeme použít ty trebušetníky tady, takže on nedostřílí ještě sem, ty vole, kam ta píčovina dostřílí? Normálně já si říkám, že to je úplně cheating, normálně toho ajíčka. Tak, jdeme na pánové střílet katapultem, takže katapult bude postavený tady. Tam už nedostřílíš ty svině, hehe. A já se jí dám tady toho, teď střílím já, že jo. Počkej, tam nemáme žádný inženýra navíc, jasně. Já budu potřebovat ještě jednoho, že jo. Já budu potřebovat ještě jednoho blbečka. No jasně, tak budeme se trošičku ještě improvizovat, přesuneme to o trošičku blíž sem. Sem to přehodíme takhle, ať tu lochy můžeme střílet.
A vypadá to, že lidi v tuhle chvíli ten katapult by mohl střílet krásně na nepřítele už. Takže dostřelíš tam už? Dostřelíš tam? Dostřelíš tam? Můžeš tam střílet? Nemůžeš střílet. Tady můžeš kalkulovat, tady můžeš střílet, jo? OK. Tak paleme sem. Tam možná trefíme něco, netrefíme vůbec nic, to je úplná píčovina. Tohle je úplná píčovina, panové, tohle je strašná sračka. Tam netrefíme nic, tam netrefíme vůbec nic. Tak zkusíme tady, panové, trošku ještě přesunout. Mají tady plate, máme skoro každění království, ty vole. Tak, tady dáme jednotky, trošku po krůčkách. Ono to fakt ještě, on už to dostejš sem. To je taková mrtka. Můžeš tam cílet, prosím, stílej sem na tohle z toho. Stílej tady, do prdele. Palte tam, oni mi to zničili. Oni mi to zničili. Dámy a pánové, já z toho nemůžu. Já s týhle mise už fakt nemůžu. Normálně já není, ale já jako fakt nemůžu s týhle mise. Teda je úplná sračka, hlavně kvůli tomu, že vás to prostě zničí. Psychicky, ale ne jako, že by vás to ničilo normálně, ale psychicky vás to ničí. Že ta mise je fakt píčovina. Takže potřebuji tady vklochy ty katapultníky, kam to nedostřílí, sem to nedostřílí, že jo? Sem ta sračka nedostřílí možná. Takže zkusíme, kam to nedostřílí. Možná, aby tohle nemuselo střílet, že jo? Ježi, on to dostřílí až sem! Tam to dostřílíš až, prosím tě, tam ne, že jo? Takže stopneme tady útok, běžte pryč od svých chlapy. Ty, ono mě zabilo další inženýry. Kam dostřílíš? Tam nedostřílíš, že jo? Sem už nedostřílíš. Tam, ježi, ono to dostřílí sem! No, ty vole, to je taková sračka, vlastně prostě nemohli nic čítovat vůbec. Takže bych to byl dělal na to, že můžu, tady nemůžu ani dát to sem, to je to nejhorší. Že já prostě to posunu tady a stejně tady chcípnu. Takže to by na to, že máme ramovací útok, takže rem bude všude. Takže dáme sem tady v tohle remáče. A tu lichy budeme ramovat, protože opravdu jako ram bude celku potřebný. Takže bych to viděl na to, že uděláme takovou taktiku, že máme všechny tyhle inženýry. Dáme jim čistý brenidlo a jdou prostě brenidlovat. Takže brenidlo. A vy chlapi budete mít taky brenidlo, takže jdeme na to. Brenidlo další, jdete postavit, budeme opravdu ramovat všechny. No a hlavně využijeme tady jízdu, která se může tam udělat trošku pasek v tom, že zapálí tohle a trošku jako bude hodně rychle nasrávat jednotky Lorda Vlka tím, že prostě tady bude lítat jak největší kretén. A my prostě jsme se vyhýbali právě tím balistickým střelám, i po nás budou lítat, takže běžte tady zapálit. Zapalte to tady, ať mám konečně od vás pokoj. Já zabiju tady rytíře a lukostřelce, který je tady. A jdeme, dámy a pánové, dělat úkoly, které jsou pro nás potřebné. Takže běžte do zbrojírnidla. Chceš jít dva? Ne, potřebuji ještě jedno. Potřebuji ještě jedno. Můžeš tam prosím tě vejít? Běž tam. Ne, nepotřebujeme, takže my potřebujeme víc inženýrů. Můžete už to ovládat? Yes! Konečně! Konečně to můžu ovládat, to mi padl mají kámen ze srdce. Je tam ještě někdo? Není. Vypadá to, že v tuhle chvíli tam potřebujeme ještě jedno. Tady je další ještě. Takže připravíme si tady ty beranidla, které už máme tady, ať můžeme v tuhle chvíli útočit, takže tak. No a viděl bych to, že těma koněma právě jako odrazíme právě tu morálku. Takže borec do toho. Můžete tam prosím všichni vlíst, co je vás potřeba, takže prosím takhle. A jdeme ničit tyhle sračky, takže jeden bude ničit tohle, druhý bude ničit tohle, jo? Takhle to uděláme. Jeden bude ničit tohle, jeden bude ničit tohle, krása. Ty běž sem, dáme charge, ať prostě znervozníme jednotky jejich. Takže takhle, jdeme na to. Dáme pána, jdeme na to, trošku zabijeme tady tyhle ty templáři, kteří jsou tady. Prosím tě, zabij ho. Zabij toho idiota. No a jasně, mi hází katapult ještě dál. Můžeme tam jít. Počkej, ono to fakt. Kolik ještě těch blbečků budu potřeba, prosím? Je tady nějaký ještě inženýr? Tady jsou tři inženýři, chlapi. Můžete do toho? Ne, prostě ne, prostě ne. Ne, kamarádi. To prostě nejde. To by prostě byl cheating, že jo? Takže v tuhle chvíli jdeme na to a musíme tady improvizovat v tom, že budeme jako bejtit tady rytíře. Že oni musí zabavit, oni jsou si na to jízdě. Ty rytíře jsou jako víc hrozný pro ně. Takže v tuhle chvíli jdeme takhle s jednotku sem. Rem je připravený, takže běž zremovat tohle. Běž zremovat tuhle sračku, ty běž zremovat tuhle sračku. A já budu, pane, tady trošku improvizovat s tou jízdou, abych konečně měl pokoj o nich. Takže budu takhle improvizovat, triggerovat jednotky. Jak se tomu říká, že prostě budu úplně bejtit na sebe, jak můžete vidět, tak tuhle chvíli už konečně to funguje. Sice nás trošičku jako pálí do nás pořád, ale už je to pomalinku ničíme, takže krása. Já bych to viděl, že budeme potřebovat ještě víc tady těchto borců. Ty vole, normálně mi zničili to zase další beranidlo. Normálně to je taková sračka, tohle mise, dámy a pánové, tohle je úplná mrtka. Tak potřebuji, byste tady vítali s tímhle. Ježišmarja, kurva, běžte zničit tohle, běžte tam ničit tu věž. Když oni se vylejou volej, no jasně, tak padejte odsud, chlapi, neuhořte hlavně. Tenhle brnění ráč bude něco dělat, takže prosím zničím tohle. Zničím tohle, chlape. Nič to tam, prosím.
ničte i ničte berlíce a tohleto, jo? Tady zničte tady tohleto, já mám všechny ty svý rytíře a jdeme na to. Jdeme pánové na to, jdeme dáme pánové na to, budeme to tady pěkně ramovat a prostě zničíme jim tyhle posraný píčoviny, které tady mají. A tím pádem zvítězíme, že prostě tady uděláme ty peklený sračky. Takže jdeme pryč odsud. Jdeme pryč, dáme pane, jdeme pryč, jdeme tady udělat berenidlo, berenidlo. Berenidlo, já nemůžu pojít tady. Běž tady pryč. Běž pryč, běžte pryč. Všichni pryč. Musíte to trošičku triggerovat, musíme pryč, utíkejte. Utíkejte, chlapi, utíkejte, nezabijou vás, oni vás nezabijou, nesmíme vás zabít. Tak běžte sem, běžte sem, běžte sem, běžte sem a vyrobíme tady berenidlo. Vyrobíme, děláme pane berenidlo, berenidlo potřebujeme. Takže uděláme X-ko. Počkej, místě odsud. Co tady jsou jednotky ještě moje, co tady střílíte? Počkej, co tady střílej moje na míry, tíže, to si děláš prdel. To si děláš ze mě srandu. Proč tady střílíte vy kokotí? Tak, potřebuji tady v tuhle chvíli další berenidlo. Takže potřebujeme berenidlo, alt X. A máme berenidlo, takže berenidlo dáme pane bude. V tuhle chvíli další. Přesuneme jednotky všichni sem, takhle. A viděl bych to na to, že budeme potřebovat to další berenidlo, takže rovnou tady pošleme další borce, který bude opravovat tohle. No a viděl bych to, že dámy a pánové, v tuhle chvíli to berenidlo, které je tady, by mohlo zneškodnit tohle. Znič to. Znič to tady. Ono je úplně v mrtvém úhlu, vidíte to? Tady úplně v mrtvém úhlu, dobře. Takže tohle berenidlo využijeme na tohle. Využijeme na tyhle hovadiny. Takže zneškodněte to, já to mám hezky pěkně tady. Uděláme tady na katapult ještě trošku ofenzivu, ať to tady zničíme, že jo? Ty katapulty a všechny tyhle píčoviny, které nás ohrožují. A dáme se tady jednotky, dáme pánové, jdeme do útoku. Jdeme, dámy a pánové, trošičku zneškodit nepřátelskou armádu. Tím, že budeme používat tyhle podělaný beranidla. Takže jdeme na to. Lidi jdeme ramovat pořádně, ať to tady všechno zničíme. Ty prostě nemají šanci vydržet ten frontální útok, který na ně čeká v tuto chvíli. Takže forward boys, forward a jdeme na to. Takže uděláme to, že postavíme třeba borců něco jiného, takže jdeme na to. Budeme tady mít trebušek, který bude střílet na ně, takže uděláme tady hezky trebušek, který v tuhle chvíli řeší tohle. A já bych to viděl na to, že pošleme tady tři tyhle ty borce, který jsem si zavěděl to, že praktický nepřítel bude v celku v prdeli. Oni prostě je fakt hodně daleko ty vole, tyhle si všichni rytíři. Takže budeme potřebovat ohýnek, ať se prostě tady zapálí ty kreténi, že jo. To bude v celku nejlepší, aby prostě se zapálili. Tyhle, co tady děláte? Co tady děláte, vy idioti? Běžte střílet konečně. Střílejte na ně. Běžte sem, běžte tady. Ať se tady podpálí kretén. Běž tady. Pěkně sem. Ježimaria. A ty střílej tou krávou pitomou sem. Na ty jednotky, střílejte tam. Ať to tam všechno vyhubíme. Tím morem skurveným. Takže běž sem. Yes. Jdeme, pánové. Jdeme, jdeme. Trošku to tam ramneme. Musíme trošičku ramovat, jo? To je to hlavní. Vypadá to, že tuhle můžeme ramovat, takže já to vyčistím pěkně od nich, tím, že budu házet nějaká katapultama. Takže minutku dáme pánové, až to vyčistíme pořádně, tak sám ozvu. Dobře dáme pánové, v tuhle chvíli jsem konečně postavil ještě nějaký ty trebušety, které budou střílet opravdu hodně. A tím pádem jsme tady měli zničit tím karkazem, který tady je, prakticky všechny ty jednotky, které se tady nachází, a tím pádem se dostat právě mezi jednotky nepřátel. Takže to vidím na to, že v tuhle chvíli ještě zneškodíme tady tyhle ty idioty, kteří se nacházejí tady, takže jim tam naházíme další karkas, který je opravdu smrtící, a v tuhle chvíli doufám, že je to udusí ty šmejdy, kteří tady sedějí, že s tím pánem kdyby se mohli vyhrát tuhle misi. A vypadá to, že ano, střílíme krásně, vidím to, že tady se rozkládají ty mrtvoly, takže tím pádem úplně krása. A potom využijeme tyhle ty krásné katapulty k tomu, jestli zneškodili tuhle tu věž a tím pádem se dostali dál. Takže to vidím na to, že dáme pane střílit do toho klasickýma katapultovými věže, katapultovými sračkama. Ať to to zničíme. A kde jsou další borci, který by potřeboval sem? Nějaký jednotky? Nějaký jednotky, který se děje ještě tady? Není tady žádný ten týpeček, který by mohl prostě obsluhovat katapulty. Takže jdeme na pane tady na tohle ničení, prostě musíme zničit tuhle tu věž, která je tady. Myslím, že by to vždycky možno šlo, já nevím, jestli to jde. Ale myslím, že by ono tady tohle jde zničit, ale trvá to trošku díl. Takže jdeme na pane to, jdeme na pane to, potřebujeme tady jednotky, které jsou tady, takže budeme posílat všechny jednotky takhle a pošleme sem i do konce jízdu, která nám ještě zbyla. Takže jdeme na to, musíme tu jízdu poslat a ona pojede takhle a zapálí tady tohle to všechno, co tady máme. Takže uděláme to, že tyhle borci s tím trebušetem budou střílet na tyhle vojáky tady. Takže tak, vypadá to, že tam můžeme rozstřelit krásně, možná bychom mohli zasáhnout i na krále, to by bylo docela cool a tím pádem vyhrát. A nebo, dáme pánové, uděláme jednu stračku, která prohraje. Takže v tuhle chvíli musíme sem, musíme tady, vidím to na to, že v tuhle chvíli co uděláme takhle, to, že prostě najednou tady podpálíme. Můžete tady podpálit, prosím, ono to nepodpálí, Maria. Tak potřebuji tady, potřebuji, abyste chlapi šli sem, běžte na ně, já se vás tak rozdělím, abyste byli víc ve grupách a mohli pak bojovat lépe. A uděláme to, že budeme používat hodně těch katapultníků. Takže chlapi, střílejte na ten katapult, tady střílejte na tu věž.
Můžete si na to věš? Já vás opustím, tuhle chvíli běžte, počkej, já zpomalím hru. Já zpomalím hru, ať můžu tady v tuhle chvíli postavit tohle. Takže postavíme si katapult další. Postavíme si tady další katapult. A jest, už to podpálili. Takže rytíři, prosím, pryč, ať tuhle chvíli neumřete zbytečně. No a já bych to viděl, že samozřejmě pošleme ty templáře s námi rovnou. Takže chlapi, jdeme na to, poslední charge. Poslední charge, lidi, jdeme na to. Musíme tohle vítězit, musíme to zvítězit, tohle není možný. Když jsme se prohráli, tak jsme totální trosky. Takže já si tady savenu, saveneme si to, uložíme si to, já si to savenu nějakým způsobem, třeba, já nevím, kokot. To je nejlepší, save, jsem kokot, takže v tu chvíli já musím zautočit a jdeme, dáme pane, je vraždit, už to podpálili ještě. Tím pádem doufám, že tam nemají ještě další ty topální karténi, který ho asi všude tenhle volej. A neměli by mít, takže ještě teď kluky tam dojdeme a oni mě samozřejmě nezabijou, takže krása. A vypadá to, že dáme pánové v kluky, naše armáda se konečně dostává dovnitř, jak tady sedí ten, vidíte, jak tady prostě stojí ten kretén, jak tady stojí prostě ten halapartní, jak mu to už úplně uprdele prostě, já si říkal úplně, tak já to nemusím být to, ale v tuhle zvítězili jsme, dáme pánové, už to vidím na to, že vítězíme, stačí tady zabít jenom toho lorda, těma templářema, našim rytířema, který máme, a vypadá to, že dámy a pánové, tady poslední knight. Takže, vlk, dámy a pánové, mrtev a tím pádem konečně tuhle zdlouhavou válku vyhráváme. You plunge your sword up to the hilt into the wolf's chest, then twist the blade. As he looks down at his open wound in astonishment, you push him over the parapet. Takže dámy pánové, v tuhle chvíli je to za námi, konečně jsme tuhle zdlouhavou misi dodělali a tím pádem vítězíme. Samozřejmě musím říct, že dámy a pánové, v tuhle chvíli se s váma pro tohle video rozloučím, ale nejdřív tady uděláme také menší shrnutí. Tuhle hru jsem dohrál už asi nějak po třetí a musím říct, že mě opravdu pořád baví. Je to velice dobrý titul. Doporučuji všem si ho zahrát, pokud máte volný čas, anebo si chcete zahrát nějakou pořádnou strategii. Tahle hra vás bude opravdu bavit a dokonce i levná, stojí 5 euro, myslím, že to je asi nějakých 250 korun, nebo 100 korun, myslím, že 100 korun, je to opravdu levný, takže pokud chcete, ve slovíčce to bude za euro, určitě můžete koupit na Gogu, tam je pořádná verze, která mám jede ve Full HD až 4K, takže určitě paráda. No a musím říct, že jako užil jsem si tuhle sérii, popravdě, jako fakt dobrá hra a užívám si ji doteď, no a samozřejmě nejvíce mi doteď líbí ta stylizace, že prostě ta grafika je fakt úžasná i doteď. Ten pixel art je fakt hezký, že to udělali polygony a pixel art dohromady a fakt je to hezký. A musím říct, že jako fakt jsem se u toho bavil. A hlavně mě překvapila ta herní série opravdu hodně, protože jsem nečekal, že tady prostě přijde tolik lidí a bude koukat na tuhle sérii s otevřenou hubou a prostě koukat se na ty videa a tak dále. Jak tam prostě skákaly ty čísla 2000, 1000, 500, 800, 900, prostě krása. Dokonce přišli dva členové, úplně úžasný. A musím říct, dámy a pánové, že vám opravdu děkuji, že jste dokoukali tuhle sérii až do konce. Děkuji, že jste tady byli a samozřejmě doufám, že budete i u dalších sérií. Teď plánuju, dámy a pánové, novou sérii ze hry Spore, takže se máte na co těšit. A tohle je teda všechno, tak zatím a čau, es bastardi!